Ptáte se mě často na lety do Rwandy, neboli Rwandabyl. To jsou lety, kterými by se měli deportovat vlastně všichni ilegální migranti, kteří přistanou v Británii. A protože Británie tím, že to je ostrov, tak vlastně všichni migranti ilegální se dostávají sem na člunech, takže se to týká všech těch, co přijdou na člunech. Do budoucna by se měli prostě rovnou vzít, dát do letadla a hned tak bude aspoň tak nějak plný, tak šup pryč s nimi do Rwandy, která je teda vzdálená, řekněme si to na rovinu, hodně. 4000 mil, což je nějakých 6500 kilometrů. Cílem je, aby si migranti, kteří jsou většinou z Afriky, aby si prostě rozmysleli dát ty peníze pašerákům a aby, protože na to, aby po poměrně strastiplné cestě na člunech se dostali do Británie a pak je někdo vrátil zpátky do Afriky a to ještě až jakoby do Rwandy, tak kde asi jako Rwandani je nebudou dávat do luxusních hotelů, jako to dělají Britové, tak si toho rozmyslí a s tím vlastně počítá Rishi Sunak, britský premiér, nebo respektive nejen on, ale už předešla administrativa Borise Johnsona, která to vymyslela. No a s tím počítají, že dostanou migraci na nulu. Prostě, že sem nikdo nepůjde. Myslím tím ilegální. No a o tom to vlastně je. No, oni už to naplánovali dřív, že jo, kabinet Borise Johnsona spolu s Priti Patel, s Willow Braverman, což jsou vlastně už v tuhle chvíli obě bývalé ministryně vnitra. Zatím to nevypadá úplně dobře, protože celý ten rok už vlastně měli vzlétnout letadla v podstatě před rokem a tenhle rok nezlétlo nic. No a teď se podíváme na to vlastně, co to je, v čem je ten problém, proč je tak nesnadné nepřijmout migranty. Je to prostě proto, že Británie, stejně jako další země evropské, jsou součástí Evropské dohody úmluvy o lidských právech, která prostě říká, že kdokoliv přijede, prohlásí se za nějakého zoufalce ze zoufalých zemích, tak ho musíte přijmout, nakrmit a chovat se k němu jako bavlnce a nemusíš pomalu nikdy pracovat. No, což původně byl dobrý úmysl pro skutečně válečné uprchlíky a lidi, kteří jsou nějakým způsobem perzekováni, sankcionování. Bohužel toho zneužívají prostě lidi, kteří nechtějí pracovat, chtějí se mít dobře a nic nedělat. A čekají, že se o ně někde postarají. V současné době je tedy plán, že musí Británie prostě se rozhodla, že odstoupí od tahleté dohody. Respektive zatím ještě neodstoupí, to je úplně jakoby krizový plán, byť s Ulla Braverman, což je i zároveň bývalá vrchní zástupkyně, tak, která velmi dobře zná samozřejmě to právo, tak ona říká, že se bude muset vystoupit z té úmluvy a víceméně udělat papa Evropskému dvoru pro soudnímu dvoru pro lidská práva, protože tím to nedovolí. Což chápu, byl by to špatný příklad pro ostatní z evropské země a ty zbožňují prostě ilegální migranty, protože mají spoustu peněz a spoustu ubytování pro vlastní lidi a žádná housing crisis není, takže proč ne? Nicméně Británie stejně jako si prosadila Brexit, já si myslím, že se to prosadí taky, ale je to samozřejmě jako Brexit běh na dlouhou trať, protože Britové se snaží navenek tvářit, že jsou to milí lidé, kteří přijímají rádi migranty a dělají různé pozitivní a milé věci, nejsou to žádná, nepodporují války a podobně. No prostě taková milá zemička. Ironii cítíte správně. A teď si řekněme, proč Rwanda. Prostě si udělali nějakou smlouvu s Rwandou, proč vybrali zrovna Rwandu, netuším, respektive jsou nějaké jakoby indicie k tomu. Nicméně faktem zůstává to, že Britové se domluvili, že Rwandě budou dávat peníze na ty uprchlíky. Ono se jim to, ptáte se, jestli to se vyplatí, jestli to není absurdní, ono se jim to extrémně vyplatí. Když si totiž pomineme to, že asi ve výsledku se tam nakonec možná nic nedá, protože ty uprchlíci prostě přestanou jezdit, až se opravdu zjistí, že jsou tam deportovaní, tak se jim to vyplatí velmi. Protože v současné době, za rok, jsem si to tady vypsala, za rok i za jeden rok vlastně Britové dají 3 miliardy. 3 miliardy je stojí vlastně tyhle ty ilegální migranti. 3 miliardy. A Rwandě budou dávat v podstatě jako nějakých 150 milionů za rok. Zajímavý teda je, že i přesto, že vlastně že tím, jak se počítalo už v roce 2022, že to se domluvilo s předstihem, že do té Rwandy
ty lety už budou jezdit. Tak už se vlastně Rwandě poslali nějaké peníze. Čili v roce 2022, mimochodem, žádný let ještě neopustil jako Británii, žádné letadlo. V roce 2022 už poslali Britové 140 milionů liber Rwandě a za tenhle ten rok 2023 dalších 100 milionů a počítá se prostě, že další rok 50 milionů a pak 50 dalších, že se jim bude dávat 50 milionů ročně zhruba Rwandě. A pravděpodobně se to asi číslo bude upravovat i podle počtu uprchlíků. Proč to je, nevím, těžko říct. Na druhou stranu, jak víme velmi dobře, Česká republika už to teď taky ví, že když se někam posílají peníze ze země, tak vy vlastně nad nima ztratíte dohled a vlastně už nevíte, co se stane, jestli opravdu dorazí, jestli si je na tom místě tak nějak nerozdělí třeba vaši lidi, kteří už tam tak nějak jsou, nebo překupníci a co. Vlastně se neví, co se s těma penězma ve Rwandě děje. Fakticky je, že i tak to evidentně Brity vyjde daleko líp, protože skutečně 3 miliardy ročně je dost. Že jo? Takže a navíc já si myslím a jsem přesvědčená, že Britové si vždycky nikdy nedělají nic, co by se jim zpátky nerentovalo, nebo oni by neměli úmysl, že by se jim do budoucna mělo rentovat zpátky. Takže si myslím, že i tyhle ty věci mají ošetřený. Soud jim vlastně řekl, že teď vlastně před měsícem byl soud a už vlastně jakoby poslední, byl to nejvyšší soudci, řekli, že ty lety do Rwandy jsou nezákonné. Ale a od rána ten den opravdu byly sociální sítě plné toho, jak jsou, že jsou to zrádci téhle země a tak. Ale oni vlastně nemohli jinak a i bývalá ministryně vnitra Suella Braverman říkala, s tím počítala, protože oni v podstatě jenom zkontrolovali, zjednodušeně řečeno, jestli Británie tím, co udělá, neporuší to právo, ke kterému je vázána. A samozřejmě by to udělala. Čili oni v podstatě řekli to, co jim vlastně řekne stejně to ten soud pro lidská práva. Čili oni předpokládají, že budou popotahovaní. Vtip je v tom, že ten soud sám jim ale rovnou řekl, že ale v principu ty deportace jsou správné a nakonec to z toho tak vykličkovali, že akorát ta Rwanda není bezpečná země. No a jak to teda vyřešili? Rishi Sunak ještě ten den odpoledne úplně zobrátil vlastně celé vyznění a rovnou řekl, že se prostě ty lety odlítnou příští rok, ať i když by se mělo přerušit jako... že Británie je prostě připravená soudit se s mezinárodními soudy. Zajímavé je, že neřekl už ten dodatek, co říkala ministryně, kterou těsně předtím vyhodil, která už měla svou agendu připravenou, a tam ještě jako povyprávím vlastně zvlášť. No a jsem asi zapomněla vlastně říct v minulých videích. Tak ona měla celou agendu připravenou a ona ale říkala, že se bude muset vystoupit z té dohody, protože ona ví, že prostě Evropský soud pro lidská práva by jim tohle neodpustil a že to nepůjde. Ale oni se spokojili s tím, že udělají, vyhlásí nouzový stav a s tím spojenou nouzovou legislativu a na základě té budou prostě ty lety prostě vzlítnou, poletí do Rwandy. Zároveň změnili teda poté smlouvu s Rwandou, a po anglicku, což udělali tak, že Rwanda samozřejmě se hned naštvala, řekla, že to není pravda, že Rwanda je bezpečná země, jestli je nebo není, nevím, ale tady jde už jenom o soudní kličky, o realitu nejde. A že je bezpečná země, a Britové se rozhodli, že Rwandu z Rwandy udělají bezpečnou zemi, ať už je nebo není, a že tam dohlídnou na tu bezpečí migrantů následujícím způsobem. A to, že protože mají zkušenost Commonwealthu, tak tam dají vlastně soudce do Rwandy svoje britský, plus ty se zkušenostma z Commonwealthu, plus tam dají takovou jako komisi britskou, která na to bude dohlížet, jestli s migranty je tam zacházeno dobře. A to znamená, že to budou vlastně vytvořena jakoby nová pracovní místa pro ty soudce a tak. A já si trošičku říkám, že ty peníze obrovské, které jdou do té Rwandy, tak pravděpodobně z nich asi budou taky placení možná ty soudci a tyhle. To znamená, že to vypadá jako, že se tam Britové vlastně ve výsledku posílají peníze pro svý vlastní lidi, kteří tam budou mít celkem dobrý joby, tam nebudou vlastně muset nic dělat a to. Takže vlastně, jak to říká, vlk se nažere, koza zůstane celá. Trošičku ono po těch letech, co už jako je člověk Britány a sleduje ty věci, jak se tady řeší, tak jak trošku jakoby vidím do Britu, jak do hubený kozy.
jako do těch politických machinací. Takže pokud vám přijde absurdní, že by tolik investovali do migrantů, abych byla trošku klidnější v tom. Takže tak, tak. A já osobně si myslím, že migranti budou vykulený, protože pravděpodobně ve Rwandě jim dají nějaký lehčí práce, aby jen tak nesebře. Tady se jako povalují v hotelích. Tady se dokonce povalují v luxusních hotelích. Což na druhou stranu ale taky funguje tak, že mi trošku přijde, že britská vláda právě během pandemie, kde se zavřely hotely, tak tam začala strkat ty migranty. A zvlášť jako do těch luxusnějších, který vlastně neměli využití. Takže mi trošku přijde, že je dotovala vlastně ty luxusní hotely tímhle způsobem, paradoxně. A nicméně to taky hodně zničilo, zdražilo ubytování a biznis celkově vlastně tenhle ten. Takže ono je to jako všechno ruku v roce tady s tím jde. A hlavně během pandemie paradoxně se zvýšil počet ještě navíc těch ilegálních migrantů. Takže Britové bojují a uvidíme, jak to přijde. Teďko vlastně od ledna už jako vážně jsou připravený, že se teda s tím začne. Teďko se stejně bere, že většinou během zimy nepřijíždí noví migranti, protože situace, jednak je zima na moři a fakt jsou vichřice, které dosahují třeba 200 km za hodinu a tak dále. Takže většinou v tuhle dobu ta migrace dost ustává, jako je většinou hodně symbolická spíš. A uvidíme hlavně, jestli se jim spíš podaří dostat pryč ty ilegální migranty, který už v tuhle chvíli jsou v Británii, protože s těma je problém, většinou jsou nezaměstnatelní, jsou z nich drogoví díleři, dělají kriminalitu. A vtipný je, že se tohodle, že to proti tomuhle plánu protestuje levice, ale ona protestuje trošku z jiného důvodu. Ještě bych řekla i, protože paradoxní je, že naopak stínový ministr z Labour Party, která s největší pravděpodobností, pokud se nic nestane, tak za rok a něco budou volby v Británii a vypadá to, že opravdu jako se promění, konzervativci přijdou o svoje převahu, pokud něco výrazného neudělají a budou pravděpodobně vládnout levice. Ale i ta levice už si všimla, že je jako problém a dokonce řekli, že chtějí stáhnout na 200 tisíc ročně jenom. A to dokonce legální migraci mimochodem. Protože opravdu už ten problém tady začíná být velký. Což je teda absurdní po té, co se vlastně hrozně moc omezil vlastně migranti vlastně ze zemí Evropské unie, když to takhle řeknu. Což mimochodem ještě teďko se bude pozor, a to řeknu ještě nějak zvlášť, když tak vám vysvětlím, budou vlastně nové podmínky. Pokud chcete jet pracovat do Británie a tak dál, tak pozor na to, bude zvýšený ten limit, bude to vlastně těžší, protože hodlají komplikovat ještě vlastně některé věci pro Evropany. Dokonce i, což je jako docela zajímavý teda, jako, protože doteďka měli s tím problém teda. I když ono to není vlastně pro Evropany, ono to platí už jako vlastně pro každýho, takže to je asi, uvidíme třeba u Evropanů, budou dělat výjimku. Tak o tom vám ještě popovídám nebo napíšu tweet na X-ku zvlášť. No a, že to není zase tak dlouhé téma, jenom tak pro koho to zajímá a nezajímá ho zároveň migrace. No takže levice totiž má ještě problém hlavně s tím, že se opustí ta dohoda pro lidský práva, hlavně z toho důvodu, že tam je totiž taková zvláštnost, podle mě, což je možná asi fakt, že oni Britové nechtějí odejít možná z té dohody pro evropský, nejen pro tohleto, ale taky tam ještě jedna věc, například, že proč to kdysi propagovala dokonce Theresa May, než se stala potom ministryní kolem brexitových bojů. A to je to, že Britové, ta dohoda je taky váže, že mají odškodňovat oběti válek, bojů, do kterých se zapojili. A tenkrát oni museli, vzpomeňme si, obrovský peníze vynaložit na oběti v Iráku, kterým, to si vzpomeňte, ta strašlivá, jako to, co tam Britové vyváděli, Tony Blair tenkrát, to bylo, jako do dneška vlastně se o něm říká, že má krev na rukou, což by vlastně levičák mít neměl, že jo, kdysi to bylo jako jinak. Tak to byla taková zajímavost. No a Britové se z toho chtějí vyvázat. No a je to zajímavé, že zrovna i teď to trošku graduje. Říkám si, jestli to taky není tím, protože všichni víme, že Britové v ukrajinsko-ruské nebo spíš americko-britské válce s Ruskem, která se vede skrz Ukrajinu, aby jsme nazývali věci pravými jmény, přece jenom už si nejsme malí děcka, aby jsme si říkali, že to je válka mezi Ruskem a Ukrajinou. Tak prostě víme, že jednoho dne, až se prošetří opravdu ty věci, které se tam skutečně děly potom zpětně, tak
to vypadá, že Britové by taky možná nějaký sem tam reparace museli trošku zaplatit, taky možná se to nechce. Ale nejenom jakoby vlastně, to se týká všeho. Jo? Takže ono se to samozřejmě hodí z mnoha úhlu pohledu, vystoupit z té úmluvy. Takže ono je to trošičku dvojsečná zbraň, plus se s tím pojí nějaké další věci. Jo? Takže ono to ne... Ale zatím se to řeší jenom kolem migrantů. Těžko říct, oni nikdy nevíte, ale jak říkám, pravidlo číslo jedna, Britové nikdy nic nedělají jenom z jednoho důvodu, vždycky tam mají ještě nějaký, a ne, jak, ono to je vlastně všude, jen Britové. Vždycky každý člověk dělá něco, když děláte nějakou významnou třeba životní změnu nebo tak, tak děláte to z jednoho důvodu, takového zjevného, který říkáte ostatním a který i je závažný. A pak ještě z druhého důvodu, který je třeba nějak váš osobní, emoční a je trošku irelevantní a vlastně ho ani třeba neříkáte, protože by to působilo divně. A většinou vlastně jakoby hodně silně motivuje ten hlavní. Takže je možné, že tohle to takhle je. Jo. Jako nevím, úplně si nemyslím, že tam, že by třeba v tomhle tom konkrétním konfliktu současné Britové měli, jako že by po nich někdo chtěl, co se týče lidských jaksi obětí. Ale myslím si, že možná i, no, tam je spíš materiální a to do toho nespadá vlastně. No, takže to je těžko říct, jestli zrovna tohle se to týká. Ale každopádně je fakt, že Britům by se to hodilo. I z jiných důvodů, pozor. Takže to je asi to, co jsem chtěla k tomu říct. Snad je to všechno. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak když tak se ptejte. Ale uvidíme, jestli se podaří tu migraci stáhnout. No. Protože, jak říkám, levice britská byla velmi nadšená, totiž oni jako podporou, protože většinou migranti, ať už, no prostě migranti většinou z logiky věci, bývají velmi často levicoví. Není to úplně pravidlo, že bývají i pravicoví, ale většinou si schlamsne ta levice, protože zpočátku hned jim řekne, podívejte se tam to ty zlí pravičáci, oni jsou tak jako už usedlíci a tak a my tady proti pro vás budeme vybojovávat to a to. A většinou to funguje opravdu to tak je. Nicméně u těch ilegálních migrantů se zjistilo, že oni k volbám stejně nechodějí a vlastně se většinou přesunou do ilegálního života. Většina z nich, jo, neříkám, že jsou nějaké výjimky, a většinou spíš dělají kriminalitu a navíc vlastně zhoršují takzvaný housing crisis, což je nedostupnost bytu. A navíc se v podstatě zjistilo, že migranti získávají každý druhý obecní byt, to znamená polovina migrantů pro Brity, anebo už asimilované Brity, třeba taky migranty, ale už jako z nějakého dalšího kolene, ale ti noví dostávají vlastně každý druhý byt, což ještě jako posiluje to housing crisis. A krizi s bydlením. A to je něco, co už jako štve, což jako dělá problém i přece jenom i Labour Party, to znamená levičákům. Takže oni už jako vlastně to začíná být omezující i pro jejich vlastní lidi. A navíc z těch ilegálů nejsou jejich voliči, vlastně voliči nikoho. Takže to většinou znamená, že potom za ně tak úplně necítíte povinnost bojovat, že? Nebo hájit jakoby ve smyslu. Takže jako je to zajímavé to, co se děje tady v Británii kolem migrace a všechny ty aspekty. Tak jsem si řekla, že vám to trošku vypovím, nebo je to taková zvláštnost. No. Tak se mějte hezky den vám přeje Janina z Londýna.